Co to je? Hledáme služku královny. Jdu tam. Kolik to stojí? 200 korun to mám. Ale je to asi pro menší královnu. Ještě kousek. Fuj. Tady je královna. Tam někdo je, jdu se ho zeptat. Dobrý den, nevíte, kde je královna? Ano, vím, spod balovní sál. A vůbec tě to zajímá. Bože, já jsem se jenom zeptala. Tam bude nějaká milejší paní. Dobrý den, neodcházejte, prosím. Co pak? Paní uklizečko, nevíte, kde je paní královna? Ano, v podpalovním sále. A kde to je? Tady, vzneš dole, rovně budeš, pak doprava a potom budeš rovně a doleva. Ano, tak hele, já už musím jít, tak pá, učitel. Děkuji. Brauníku! Ano, královna. Pojď sem, jasně. Já bych chtěla sem můj trůn. Ano, domů, tato. Ano, chlapi! Co je? Vezměte sem ten trůn. A na jaké místo se mi neptíte? Přece tady. Jasné. Jasný. Musíš tam fakt sedět? Jasné. To je moje práce. Kluci, nehrát. A co ty tam jako seš? Pardon, pardon, pardon. Takhle na tohle místo? Ano. Tak. Tak pojď. Jo. To je pohodlné. Podpalubní sál je tady. A nikde tady nevidím. Tady je trůn. Tady je trůn. A předtím tady nebyl. To je divný. Paní? Paní královna? Tady. Mohla bych se přihlásit na rok tady být? Ano, dobře. O 5 měsíců. Paní? Co pak? Máte jít prý za královnou a máte jí říct, že co budete dělat zítra. Zítra je velký den. Koho? Koho jiného než naší, no, královny? Přesně tak. Zítra je korunovace? No, nějak tak, ale nemusíte na to nějak spěchat. Může to být... Ale prostě se musíte starat o to, aby paní královna vypadala úspěšně a prostě takovéhle věci. Nemůžete udělat jedinou chybu, jinak vás z tohoto vyloučí, nebo jako nevyloučí, ale nebudete dostávat peníze. Tak co to je za práce, když to ani práce není? Vy jste služka jenom naší paní. A je to rozdíl než uklízečka. Ale uklízím, vařím. A není to rozdíl, když je uklízím. To jsem mohla vědět, že mi nebudete dávat podplatky. Budem, když neuděláte jedinou chybu na jejich šatách a když se budete chovat normálně. Chápete mě? Ne, nechápu z vás nikoho. Promiňte, já jsem vám zapomněla něco do místa. Tady, když budete uklízet, budete mít takovýto šátek, abyste si neumazala čelo. Musíte to nosit. Ano, děkuji. Já se teď jdu navlíc a jdu uklízet komoru. Ano. A vy jdete kam? Já jdu za paní... jí vysvětlit, jak a co bude. A doufám, že to pochopíte. Tak já. Tak já se to jdu oblíct. Je mi to velký. To
nebudu nosit. Dělá si ten browning ze mě snad prči, protože ono to nejde sundat. O půl hodiny později. Ne! Ty blbá mašle. Se mnou si jen tak nezahrávej. Jdu to vrátit zpátky ty uklízečce. Jako ta mašle je hezká, ale je moc velká na moji malou tabuli. Gabi, nesu ti tu mašle. Pardon. Takže všechno má. Ano. Gabi. Co pak je Gabi? Ale nic. Gabi, řekni mi to. Dělej. Nevím, jestli to bude pro tebe vhodné ti to říct. Ale bude. Honem. Čím to neřekneš, bude to ještě horší. Proto ne! Kdyby taková se nikdy nebyla, teče ti krev. To vím. A za chvilku bude téct i tobě. Pokud se ke mně nebudeš chovat hezky, pokud to neřekneš. Dobře, já ti to řeknu. Musím být popravena. A musím odejít. Když neodejdu, budu popravena. A proč? Protože jsem neuklízela dobře. Já nechápu, co oni na tom nechápou. Jsem uklízela každý den a dřela jsem se na tom. Já to taky nechápu. Tady máš ode mě dárek. Ne, to ještě zhoršuješ. Je to vzpomínka na tohle to místo. Nechci to. Ty máš větší kybuly než já, tak to nech. Nebo ti fakt urvu tu hlavu. Takováhle jsi nikdy nebyla. A přestaň. Pokud si takhle ke mně budeš chovat, můžu odejít na celý život. Pryč. Taky půjdu. Takováhle jsi nikdy nebyla. Takhle se ke mně nikdo chovat nebude. A ty vypadni, než se stane něco královně. Jasný. Jasný. A dělej! I hned! Takovéhleho blbého člověka jsem ještě nikdy neviděla. Tak ty mi budeš říkat blbý člověk. Jo? Jo, budu! Ty se ke mně takhle chovat nebudeš, Gabi. Je ti 26. Neznamená, že si můžeš dovolit na mě, když mi je 29. Takže mi nebudeš nic ubližovat. Nazdar! Tady máš tu svou gumičku, nebo co to je. Čau. Ta mě naštvala, ale prostě je blbá. Jdu spát, musím mít pořádně usilněná na zítřek. Konec.